Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady opět Escape. Ano, opět Escape. Jinak utíkáme tady z pizzerie a na zafě něco, papa něco. Jo, chápeme se. Papa z pizza pizzeria. Z toho escapujem, jo. Jo, super, tak to bych asi neřekla. Začínáme to hned tady, protože celkem děsivý kuchař, co si budeme, jako ty zuby, pecička. Já jdem rovnou play a uvidíme, co kde budem. Jakože vypadá to velmi dobře provedeno, čuž na to ty kráso. Jako zní to hodně strašidelně, je vidět, že jako nás bude nahádět, navíc do této pizzerky bych v životě asi nešla, protože ta podlaha a... Je to hnus. Obecně jako... to bych asi to jídlo ani nejedla, tyjo. Marky, máš chuť na pizzu? Koukej, je dole tady vedle mě, no. Hlavičky, já na ní šlápnu, je, promiň, já jsem nechtěl. Teď jsem to nepochopila, ale okej. Okay. Dobře. Řekla bych, že máme jít za krví. Asi. Trošku se bojím, tyjo, teďka jak se tam spavnul ten nový kluk. Jaký tak kluk? No, ty jsi to neviděl, ale tady se spavnul nový kluk. Já úplně jsem myslela, že normálně tam běží za náma ten klaun. Jaj. Okej. Okay. Moc příjemný to není. Jinak, očividně každý to má teda jinak. Což je jakoby na jednu stranu fajn, ale Vendo nespolej se na mě, tak na zdích jsou napsaný jasný slova. Takže vítejte, tak to je hustý. Prosím. Jakože... What? Chcete se ohodit zbytkama lidí? Já teda ne. Ale v podstatě teďko ti dává logiku, jak dělá on pizzu. Takhle dělá maso. Takhle dělá maso a kečup. No tak to je hnus. To je hnus. Já vím, že v jednom seriálu, tak tam dělali zase z lidí jako burgery. Byl to i v nějakém filmu, co si tak pamatuju. Ale v seriálu, tak tam dělali fakt z lidí burgery, nikdo to nevěděl. A samozřejmě to dělala nějaká babka, co strašně tam ráda chodila na nějaký salát, jo. Maky. Pozor, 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 běží tady! On běží za mnou, on mě sežral. Jo, mě už taky. Nestihla jsem to, nebyla jsem dostatečně rychlá. Já taky ne, ty krás, to je pěkný hnus. Dostatečně, kamže si máme, po za pizzou, no, já bych řekl, že za pizzou. On teda za náma běží, asi řekla bych, že zprava půjde. Ano, už je za mnou. Kurňa. To člověk jako má, jak jako, prosím, prosím, jsem tam. Ne, kdy jsem tam byla. Ty jsi to dala? Ne, sežral mě. Ještě tak hnusný tohle. A přitom jsem byla na konci. Já se tam pomalu dostávám, prosím, rychle. A jsem tam. Ty ale víc se zajímavé, že každý každýho teda chytá úplně totálně jinak. No. Chytil tě. No, jo. Ale předtím, ty jako dovnitř máš spadnout, nebo co máš udělat? Jo, jo. Ty vogo, my jsme tam byli, chápete to? Tak jdeme fakt jako vyložený jenom podle pizz. Protože to je asi nejlepší cesta. Já jsem šel teďko podle pici a v pohodě jsem to zvládl. Jo. Já jsem tam asi vyskočila, proto jsem tam nespadla. Ale já jsem totiž zkoušela pak, jak si to udělal, ne? Tak jsem chtěla to trošku ochcat a jít kousek jako vedle té pici. Aha. Že jak abych si to udělala kratší, jenže on byl rychlejší zase. No jasně. Takže choďte podle značek. Dobře. Choďte podle značek. Teďka jsme opět v nějaký stoce. Přesně tak, jako vždy. Jako vždy, ano, ano. Ale tohle je nová stoka, jo. Malý trubky, velká trubka, chápeme se. Ale vypadalo to dobře, že to nebylo takový to radioaktivně jenom zelený, ale... On jenom v tom zrcadle! Tam zrcadlo není, Vendo, bych řekla. No ne, no jasně, ale jako, že jo, je hustý, že on kouká po tobě. Zatím. Když se hejbeš, tak se mu hejbe hlava. Hustý. Počkej, Maki, pojď sem. Uděláme si s ním fotku. Okej. Okay. Vendo rád dělá fotky. Jinak v pozadí, když slyšíme to, tak tady máme pavouky, okej. Okay. Pavoučci! Ne, že bych teďka jako chtěla předpovídat, ale možná po nás půjde nějaký pavouk. Já si taky myslím, tam je napsáno, že don't touch the cobweb. Počkej, co se stane, mám to zkusit? Ne, ne, ne. Jo, tady spadneme dolů. Tak to je hnus! Tak mám to zkusit taky. Jo! Okej, okay, tak zkouška, tohle se nepočítá jako za smrt. Jo! To je pavouk, ale měl jenom 6 nohou, pokud jsem rychle počítala. Jasně, dobře. Ale pavouk, ale je to on. To je divný. No jasný, je to on. Jinak dolů padáš jakoby do asi vláken, nebo nevím, jak se přesto máš
Ano, spadneme. Teďka bychom si asi zlámali všechny nohy, nebo obě dvě nohy na několik, že bychom podle mě už v životě nechodili, nebo spíše my bychom umřeli, jo. Ale kdybychom počítali jenom ty nohy, tak už bychom asi dál nedošli. Jinak, tady je menší, jak to říct, takový ten puzzle v podstatě, že nesmíme na nic šlápnout. Můžu na to šlápnout a zabije tě to? Mě asi na vendo. Tak jo, mě by to taky zabilo. A nezabilo. Ne, já jsem přímo za tím totiž. Ty zmetku. Okej. Okay. Promiň. Co jsi říkala? Je blbý, ale že jakoby nestihneš utíct. To ne, no. Takže prostě umřeš, no. Mám to. Dobrý. Ale aspoň věc, která, jakoby, kterou vidíme oba dva stejně. Jo, to je pravda. Ale teda jako musím se ti přiznat, že ty to jak ti tam nahánělo, jako prostě on jak tě naháněl, no. Nebo jak tě naháněl ten pavouk, jak to vypadá strašně děsivě potom, jakoby ta scéna, že to tě chytne. To je pravda, mně se spíš strašně líbí ty zvuky. No, ty taky, právě u toho. Zvuky jsou fakt hodně dobrý. No, okej. Okay. Já už tam budu teda, fuj, ty bago, už jsem se viděla dole. A nejvtipnější je na tom to, že vlastně tohoto obíčko je dělaný od týpka, který opravdu hodně začínával jako s obíčkama. Před hodně dlouhou dobou. No. A vidíš, jak se vypracoval. Jako jo, no. Hlavně ty zvuky, to je fakt boží. Že vždycky dělal právě takový ty escapey, takový ty klasický prostě. A pak teď dělá tohle, to je mega hustý. Get jako to the vent. Oh-oh. Se. Popojdi. Ne, už je tady zase! Ano, už je tady zase. Musíme se dostat do ventilačky. Chytil mě. Já ne. Zatím. To si dáš. Ale já nevím, kde je ta ventilačka. Nesmím chodit tak blízko, aby jsme si prohlídli, kde ta ventilačka je. Takže víš nebo nevíš? Nevím, kde je. Okej. Okay. On je přes ten... Ježišmarja, on může jít i přes stůl. To fakt? Ježiš, jo. A jo. Takže já právě to chtěl pochcat, že on prostě půjde za rohem a no, ne. Tak jako... Tady vlastně nejsou ani jako značky. Ma. Pokud se nemýlím. Já se k té ventilačce ani nedostanu. Jak to mám udělat? Maky. Já nevím ani kde ta ventilačka je. Napravo, běž napravo. Jo, už se vidím, už vidím. Jsem tam. Tak, dobrý, děky. Ale to bylo tak, on byl fakt za mnou přesně. Jako, dobrý. To je šílený tohleto. Jako asi hrát to v noci, tak jako je to dost nepříjemný. Teďka tady mám světlo, takže mi to nevadí. Ale jinak si myslím, že to musí být pěkně hnusný. Pěkně scary by to bylo. Ty krása, okay. Takový prostě jako, že to je smích dítěte. Takový divný. Hele, Maki, pojď se tady dozadu. Tady je týpek, co má páčidlo, vidíš ho? Kdyby se s tím... Jo, nej, klikni. No, asi těžko. Za to kliknu a nic. No, mě se bugl úplně ve zdi, jak si na tom skákal. Pardon, tak ještě jednou? No, to já ho tam nemám, je ve zdi. Ale my ho budeme potřebovat. Možná to otevřu sám, hle. Otevírá se ti to? Ne. Tak já jsem v prdeli. Ne. Já si musím dát reset lidi. Ne. Protože Vašek mi to postralo. Aha. Já se asi nikam nedostanu. To si děláš srandu. Ne. Já ho tam toho týpka nemám, ty jsi mi totiž na tom stál a on se úplně totálně brutálně začal točit po celý mapě. Mně se teď točí. Našli jsme chybu. To je chcí plotina. Našli jsme chybu, já se nedostanu dál. Já se zkusím odpojit a přepojit a zkusím to projít celý od začátku, pokud to tam nebude. O mi bože, jsem tady konečně. Tak a beru si páčidlo. Já chtěl říct, ale to jsem tady já, abych na tom mohl skočit. Ty bogo, fu. Jako, dala jsem asi dvě smrti jenom, dvakrát jsem já, prostě mě ten týpek chytil, jak ty tam děláte, jak tam hledáte tu, v tom party, u těch party stolů, tak tam jsem chcípla teda, nevadí. Tady byla to naštěstí fakt chvilku, asi 5 minut, takže pohoda. Dobrý. Netrvalo to naštěstí tak dlouho, nebyly, prostě to není až tak dlouhý takhle, jednoduše. To je úplně šílený takhle ten výtah, že taky je zprovozněný v Robloxu. To je pravda. Okej, tak jo, tak si musím dát pozor. Na to byli takhle, já jsem to chtěla trošku ochcat a chtěla jsem to vzít hořejškem. Nechci říkat, já to skoro nestíhám přelíst. To nestíhám. Je!
Ty se tohle nesmíš ani dotknout. Já vím, ale to tak... To je veritý. Stejně. Mám to. Dobrý, jsem na konci. Ježiš, má tady bude kuchyně, maky. Ježím, pohoda. Že bychom se konečně dostávali do toho jádra... Ježiš. Masa? Dobře. Do výroby masa, upřímně úplně jako mega hodně. Maky o mě ze mě vyrobil maso. No, vidíš, tak bys si to měl užívat. Když tam lidi uvidíte, když tak moje tričko, tak no, tak víte, co to je. Jo, tak tady jako máme překážky, schodí mě to prosím, ne, neschodí. Ty vogo, tam byly hlavy, úplně týpka nějaká. Dobrý. Mám je to. Fakt šílený. Dobrý, mám to. Jsem tu. Dobrý, a... taky. A je všimla si z toho, že vlastně ani nechodíme chcete říct, před... že do toho mám skočit? Jo. Všimla si z toho, že vlastně ani nechodíme přes checkpointy. Jo, oni ty checkpointy tam jsou udělaný automaticky, což je jako hodně dobrý. Viď? Počkej, my jdem do lávy? Ne. Ale tak tohle. Lidi, tak tohle bylo fakt mega hustý. Dobrý, jsem tu taky. To bylo hodně dobře vypracovaný. Ok, tady teda máme i lávový jezero pod... Nahoru. Z druhé strany. Já vím, že nahoru, ale já jsem neviděl z jaký strany. Já taky, já tam furt nemůžu vyskočit. Dobrý, máme to. Ne, spadu do lávy. Dobrý, tady máme další žebřík. Teďka, jestli se vůbec fakt dostaneme do té kuchyni, nebo kam se absolutně jakoby dostaneme, že jo? To vlastně v podstatě nevíme. Sice jo, utíkáme jakoby před ním, ale on nás jakoby furt dohání v podstatě, když se to tak vezme. Tak kam, oho, že bychom byli venku? Těžko říct, já nevím, já jsem furt dostala dole. Run, home? Jo, vyšli jsme z toho, takže mám utíkat do lesa, mi chcete říct? Čekám, kdy za mnou poběží. A nebo to je konec? Já za tebou furt neběžím. Do prdele. Tak tohle se mi nelíbí. Ok, já běžím v lese. To proč se tady je? Ne, tam jsem asi neměla běžet. To se... Kam se máme dostat? Asi jako teoreticky si myslím, že poběžíme někam jako rovně. Ale... Konečně jsem tady. To je brutálně jako daleko. Ty máš běžet nebo co? Jo. No, tak to potěš pán Bůh. Ono je to jako fakt daleko, do prčic, no ještě k tomu tady je ty bogo přímo tady, že nevíte, kudy máte běžet, aby vás nechytil. On furt běží za mnou. Neříkej mi, že to dáš. Ne. Už jsem byl u plotu, ale nedal jsem to. Ty bogo. Já vůbec nevím, jako kudy tam máš, kde máš východ. No to já taky nevím, teďka běží proti mě, super. Doskákat, do prčic, tak to mi taky nevyšlo. Nevím, kudy máme běžet. Ale přemýšlím na to, nad tím, jestli náhodou to není úplně totálně... Jo, vypadá to, že to je úplně totálně vlevo. Jo. Vlevo vzadu. Běžím tudy. Dávám si první pohled, jo. Nebudu koukat nad tím, jestli je vedle mě nebo za mnou, jo. Zkusíme to takhle. Řekla bych, že mě dostihne, protože... Ne, už to skoro byl! Tam jsou slámy a ty na to vyskočíš a... Utečeš mu. Já jsem spadla z mapy. Ale dostala jsem se tam teďka jenom najít kudy pak dál. Počkej. Já jsem to asi bugla. Co jsi udělala? Já tam nemám vidět ten les. To si děláš srandu, ne? Tak, reset, jo. Uvidíme, pokud dobrý, to... jsem tam. Pokud se to nepovede, tak jsem vřitím. A... No, já si jen do... Počkej, tak... Zkouška... A tam je konec, maky. No vidíte, tak o nic nepřicházíme, jo, jako... Přicházíš o krásně luxusní zábavní park. Jo, tak to je v pohodě. Není. To je v pohodě, bohužel. Nikam se nedostanu, mám to zaseklý. Asi většinou vždycky má problém, takovýhle problémy má Venda, což očividně asi to přichází na mě, taková ta kletba, že prostě jsem v řiti, jo, řekněme takhle. No nic, já doufám, že se vám to líbilo, to děsivý smání, nebo co to je fakt divný. Co si budem, to je kdyby se smál a zároveň i brečel, nebo něco takovýho. No nic, my se uvidíme do další velikáta, takže se mějte krásně a čus. Čus.